Hezký den, milí diváci, vítejte u dalšího dílu pořadu Host Hope TV. Tentokrát je mým hostem Karin Pospíšilová, s kterou si budu povídat o Centru dobrovolnické péče Lékořice. Já teda nevím, jestli jsem to teďka řekla správně, ten název celý. Téměř. Tak jestli můžeš uvést vše na pravou míru. Tak já jsem koordinátorkou Centra podpůrné péče v Thomayerově nemocnici v Praze a zároveň vedu občanské sdružení Lékořice, které vlastně všechny ty aktivity začalo páchat před 5 lety. Říkáš aktivity, začalo to před 5 lety, takže o co jde, co je ten obsah, ta činnost Lékořice? Cílem toho občanského sdružení je vlastně prosazovat myšlenku, když to mám tak říct hodně zjednodušeně, že člověk, když přichází do nemocnice, tak vlastně nepřichází jenom tělo, ale zároveň s ním jde duch a duše a vlastně cílem je jednak osvěta u zdravotníků, aby si toho více všímali. Oni tu snahu mají velikou, ale aby toho bylo ještě více. A pak na druhou stranu je to realizace konkrétních programů, aktivit, projektů, které ty pacienty vlastně podpoří. Takže cílová skupina jsou jak pacienti, tak i samotní zdravotníci. Určitě a také jsou to příbuzní těch pacientů, protože často je doprovázejí vlastně na ta oddělení, na vyšetření, tu nemoc s nima prožívají, takže i příbuzní pacientů. Takže na jaké potřeby konkrétně Lékořice reaguje? Lékořice reaguje na, vlastně jak z toho vyplývá, na psychické potřeby, na sociální potřeby těch lidí a vlastně docela se ptáme nebo sbíráme vlastně tu poptávku z těch konkrétních oddělení od konkrétních pacientů, od konkrétních příbuzných. Takže reagujeme na to, co si řeknou. Co třeba nejčastěji takhle, třeba ti příbuzní jako vnímají jako nedostatek v té nemocnici, kdy jsou těch pacientů? Myslím, že nejvíce jim jde o to, aby se někdo o toho jejich příbuzného zajímal a aby dobře s nima komunikoval. To bych řekla, že jsou takové dvě základní potřeby. Tedy nad rámec té zdravotní péče. Určitě, to považuji jako samozřejmě. Kdo vlastně přišel tady s tímhle nápadem, jak tenhle nápad vzniknul? Ten nápad vzniknul v krčském sboru, vlastně přímo v Thomayerově nemocnici, kde ten sbor je a bylo nás 5 vlastně kamarádek, které si říkali, že je fajn docházet do vlastně kaple Thomayerovy nemocnice, ale že bychom měli něco také vědět o té nemocnici, o tom, jací lidé tam jsou, co potřebují, prostě se o ně zajímat. Krčský sbor je v Praze, takže moje otázka míří k tomu, jestli je Lékořice unikátní projekt, jak v České republice, jak třeba ve světě. Jaká tam je vlastně situace? Tak já začnu to Českou republikou. Určitě to není unikátní projekt ve smyslu, že by pouze v Praze v Krči docházeli dobrovolníci do nemocnice. To určitě ne. V České republice má tradice docházení dobrovolníků do nemocnic už přes 10 let a my jsme rádi, že jsme na něco mohli navázat a dobře využít ty zkušenosti. Co unikátního na Lékořici naopak je to, že vlastně se podařilo přesvědčit management Thomayerovy nemocnice o tom, že je dobré mít v nemocnici jedno profesionálně vedené oddělení, které se zabývá podporou pacientů a personálu po té psychické stránce. A pod tím oddělením funguje jak dobrovolnické centrum, tak tam funguje vlastně koordinátorka duchovní péče, která se stará o tyto specifické potřeby pacientů a funguje tam také celé oddělení herní terapie. Takže to unikátní je. Zda něco takového funguje po Evropě nebo ve světě, upřímně řečeno úplně nevím, nemám ten přehled, protože máme hodně práce s tím, co děláme tady v České republice, ale výhledově určitě plánujeme zmapovat tu situaci nejméně v Evropě a když tak navázat kontakty s nějakými jinými centry podpůrné péče. Pro inspiraci, zájem. Určitě. Ty jsi zmínila management krčské nemocnice. Jaká je vlastně reakce okolí na vaši činnost? Třeba myslím i ministerstvo zdravotnictví, nebo když oslovujete někoho kvůli financím, protože přece jste občanské sdružení, takže jste financováni jako zvnějšku. Tak když začneme zase tentokrát od shora, tak ministerstvo zdravotnictví musím říct, že velmi vítá ty naše aktivity, protože vlastně letos byl schválen akční plán zaměřený na bezpečí pacientů a do toho akčního plánu krásně ty naše aktivity zapadají, protože se staráme vlastně o bezpečnou implementaci neboli zapojení těch dobrovolníků do toho složitého nemocničního organismu. Takže tam máme jaksi to požehnání a částečně i ministerstvo zdravotnictví se podílí na financování
fungování dobrovolnických programů v nemocnicích, takže to je taky určitě v dnešní době hodně vítaná pomoc. Co se týká vlastně managementu té nemocnice nebo vůbec toho, jak naši činnost vnímá samotné to zdravotnické zařízení, tak já musím říct, že se těšíme velké podpoře, že jsme jaksi sladili krok v tom, co si představuje ta nemocnice, že by vlastně měla nabízet těm pacientům a to, co my vlastně chceme dělat. Máme velikou podporu a vlastně je to potom už zase jenom o financích, zda se podaří na ty aktivity a projekty sehnat. My jsme ještě vlastně, co se týká nějaké zpětné vazby přímo těch lidí, kterých se ta pomoc naše týká, tak možná se to bude zdát absurdní, ale my jsme letos poprvé realizovali dotazníkový průzkum u pacientů, co vlastně na ty naše aktivity, respektive aktivity dobrovolníků říkají. Protože ono je docela těžké vlastně zpovídat lidi, když se objeví v nemocnici na týden, vlastně my už potom nemáme šanci je dohledat. Je těžké také zpovídat lidi, kteří jsou dlouhodobě třeba na léčebně dlouhodobě nemocní, když už třeba i trpí částečně demencí nebo nejsou úplně schopni vlastně rozlišit, jaké informace komu mohou poskytovat. A je samozřejmě těžké také zpovídat třeba menší děti, které jsou ve stresu z nějaké operace. Takže je to docela pro nás náročné tu zpětnou vazbu získat. Nicméně jsme odpilotovali takový dotazník a vlastně vyšlo nám, že opravdu pokud je pacient s něčím nespokojen, co se týká návštěv dobrovolníků, tak je to to, že docházejí málo často. Takže to nás hodně povzbudilo a dodalo nám to elán do další práce. To jsou pozitivní reakce, ale přece jenom můžou být lidé, kteří budou kritičtí k tomu. Setkali jste se i třeba s negativními reakcemi? Já jsem se osobně setkala s negativní reakcí ze strany zdravotnického personálu. A bylo to, ta reakce byla motivována tím, že vlastně o dobrovolníky se všichni starají, jak si je vyvyšují a velebí a oprašují a vlastně poskytují jim veškerý servis od školení po supervizní setkání. Na rozdíl od zdravotníků, kteří takovouto péči vlastně nemají. Takže musím říct, že tato kritika mi přišla jako velmi oprávněná, pokud to vůbec byla kritika. Myslím si, že to bylo spíš takové postesknutí. A samozřejmě s těmi lidmi, kteří si tohleto uvědomují, je potom dobré dál diskutovat a říct si, co bychom v tom dál mohli udělat. To je taková možná konstruktivní kritika, inspirace. Určitě nás to posunout dál. Nás to potom inspirovalo k tomu, že se čím dál tím více zabýváme vlastně podporou toho zdravotnického personálu, protože nakonec tím uživatelem té služby je pacient a ten, kdo se jim nejvíce zabývá, je právě ten zdravotník, takže určitě pokud má mít nějaký benefit pacient, tak je dobré, jak si hýčkat i toho zdravotníka. Několikrát už se řeklo slovo dobrovolník. Pojďme si říct, jak se člověk může stát u vás dobrovolníkem. No, prvotní je, aby měl zájem, aby se dostal nějak k těm informacím, že může fungovat jako dobrovolník také v nemocnici. A pak už nastává takové docela jakoby postup takovým sítem, vlastně, než si my urovnáme, jestli to je člověk, o kterého máme zájem. To znamená, že probíhá nějaké, nechci říct přijímací řízení, ale možná. Myslím, že v podstatě se to dá tak říci. Na začátku je takový úvodní pohovor s koordinátorkou, kdy vlastně vzájemně si ten zájemce a koordinátorka vyjasní očekávání a tu nabídku, která je aktuální v tu dobu. Tam také je to hodně o tom, o zjištění motivace toho člověka, vlastně proč to chce dělat. Není to jenom pro nějaké ty krajní úplně případy, že by třeba chtěl ublížit nebo že tam je něco nekalého, ale také dost často ti lidé vlastně přicházejí s nějakým prvotním impulzem. Já něco chci udělat dobrého, ale nemají ještě úplně v sobě vlastně utříděno a usazeno, cože to vlastně chtějí dělat, proč to chtějí dělat. Někdy je to i otázka nějakého časového období, kdy ten člověk prochází nějakou vlastní krizí nebo zvláštní situací v životě, kdy si sám osahává svoje hranice, svoje možnosti, vlastně to, co vlastně chce dělat, jaké má priority a cíle v životě. A ta koordinátorka vlastně mu pomáhá si tohleto ujasnit, utřídit a pokud se shledá, že to je vzájemně jaksi kompatibilní, to, co ta nemocnice, ti nemocní potřebují a to, co nabízí ten člověk, tak pak přichází vlastně další levely, další úrovně. Nějaká školení třeba nebo? Určitě. Dobrovolníci nebo zájemci o dobrovolnictví jsou jednak školení. Je to takové vlastně
složkové školení, obecná taková část a potom specificky zaměřená na ta oddělení, kam bude potom docházet. Ale to, co také dobrovolníkům nabízíme a co si myslím, že je velmi efektivní při tom rozhodování, zda skutečně tím dobrovolníkem se stát a tak trošku se k tomu vlastně uvázat, je, že mají možnost jít na oddělení se zkušeným dobrovolníkem na takovou, říkáme tomu, návštěva na nečisto. Mm-hmm. Takže se jdou vlastně podívat, pokud ten dobrovolník je šikovnější nebo ten zájemce, tak se už rovnou zapojí vlastně. Pokud ne, tak jenom vlastně se kouká zpovzdálí a tak nějak zkoumá, jestli to je opravdu to, co chce dělat, čemu se chce věnovat. Já se ještě chci zeptat, přeci jenom je hezké chtít pomáhat, ale asi to není třeba úplně psychicky jednoduché setkávat se s nemocnými lidmi, kteří vlastně jsou v trápení. Takže na co by se měl takový člověk, který třeba uvažuje o tom stát se dobrovolníkem u téhleté péče, připravit třeba psychicky? No, říká se, že štěstí přeje připraveným, ale myslím si, že jsou situace v těch nemocnicích, které prostě přicházejí a mohou prostě s tím člověkem nějakým způsobem zamávat. V těchto těch situacích je tam od toho koordinátora a jsou toho supervize, na kterých vlastně člověk potom ty situace může nějakým způsobem zpracovat. Nicméně, na co se určitě ten člověk má připravit, je, že si prostě ošahá ty své vlastní hranice. Čeho schopen je, čeho schopen není, co se ho dotýká, co je schopen vlastně s nadhledem řešit. Docela jsem se setkala i s tím, že lidé potom vlastně zpětně řekli, že vlastně si mysleli o sobě, že jsou nějaké bábovky, že prostě nezvládají ten život jako takový a vlastně měli možnost si ověřit, že jsou docela vlastně silní a že jsou schopní v nějakých jako těžkých zátěžových situacích nejenom to ustát, ale poskytnout vlastně i podporu tomu druhému. Člověk vlastně poznává nepoznané u sebe taky asi. Určitě. My samozřejmě jako nemůžeme zase ty dobrovolníky nepřipravené vrhnout do nějakých zátěžových a rizikových situací, to určitě ne. Ale na druhou stranu, pravdu je to vždycky s otazníkem, co se mnou udělá setkání třeba s člověkem, který se zrovna dozvěděl, že má nějakou diagnózu. Jak tedy vypadá taková pracovní doba dobrovolníka, dá-li se to tak říct, pracovní doba? Ta pracovní doba záleží na dobrovolníkovi. On je tam vlastně dobrovolně, to znamená, že je to jeho možnostech. Samozřejmě zase na druhou stranu musíme to kloubit s režimem na těch odděleních, ale dejme tomu, že ten dobrovolník takový základní model je, že dobrovolník se zaváže, že hodinu až 3 hodiny týdně věnuje pacientům v té nemocnici. Takže vlastně přijde na oddělení, tam se nahlásí sestrám na stanici, že teda přichází a buď ví už, za jakým pacientem jde, protože jsou dopředu domluveni, jsou na sebe nějakým způsobem už navázáni, nebo se zeptá vlastně, kdo by měl zájem o jeho služby zrovna ten konkrétní den. A pak vlastně je to o tom, jaká je náplň tady jeho činnosti. Někdo hraje s pacientama šachy, někdo hraje na hudební nástroj, někdo je vyveze ven na procházku, když je hezké počasí, někdo s nima dělá nějakou aktivitu tvořivou a někdo jenom sedí a vlastně naslouchá. Takže záleží na tom, co třeba i ten pacient v tu chvíli má náladu dělat. Přesně tak. Co je schopen. To je základní předpoklad toho dobrovolníka vlastně tohle vycítit, co pro toho pacienta je vhodné a není. Samozřejmě to je o tom aktuálním zdravotním stavu. Já vím, že Lékořice teďka plánuje otevřít i kavárnu. Takže máte ještě třeba nějaké další aktivity, kromě samotného toho dobrovolnictví? Jak už jsem říkala, vlastně my sbíráme tu poptávku tak, jak vlastně přichází z té nemocnice a projekt Naše kavárna, což je takový oficiální název, vznikl vlastně na popud nebo z toho důvodu, že jsme zjistili, že v nemocnici se vyskytují příbuzní dlouhodobě ležících pacientů, kteří tam docházejí, ne jak by se dalo říct třeba měsíce, ale dokonce léta. To znamená, že jsou to lidé, kteří mají ty své příbuzné, v tomto případě hodně malinké děti, hospitalizované prostě dlouhodobě v té nemocnici. My jsme s těmi maminkami začali trošku více pracovat, zapojili jsme jako dobrovolnice do jednorázových aktivit a po těch nasbíraných zkušenostech s tím, jak jsme je provázeli, nás napadlo udělat nějaký projekt pro ně, proto aby v té nemocnici vlastně mohly být i zaměstnané. Ne samozřejmě jako zdravotníci, ale
nějakým způsobem, aby mohly být užitečné a aktivní, protože tam přesto stejně denně tam docházejí, tak aby vlastně měli šanci si vydělat a mít ten sociální kontakt. Měla se taky trochu nějak seberealizovat? Určitě. Takže jsme začali připravovat projekt Naše kavárna, kde ty maminky budou mít příležitost být zaměstnané, stejně tak jako další příbuzní, pokud se stane to, že tam mají někoho dlouhodobě hospitalizovaného. To je teda asi váš teďka nejbližší projekt nový. Co dál? Máš už nějaké další plány? Určitě těch plánů je hodně. Čeká nás Evropský rok dobrovolnictví 2011, takže v rámci vlastně této příležitosti zviditelní dobrovolnictví připravujeme společné aktivity jak v Praze, tak v celé České republice. Už jsem také říkala, že máme trošku spády vlastně zjistit, jak to je v té Evropě, udělat nějakou vlastně síť těch dobrovolnických center, vzájemně se obohacovat. No a pak bude záležet také samozřejmě na tom resortu toho zdravotnictví, co všechno nám dovolí, kam až daleko nám vlastně umožní dojít. Mým takovým snem je, aby každá nemocnice v České republice měla to svoje centrum podpůrné péče, kde by vlastně byly profesionálové, kteří se věnují těm pacientům i po té stránce psychické, duševní, duchovní. Karine, já ti moc krát děkuju, že jsi přišla k nám do studia. Děkuji za pozvání. Přeju, ať vám to všechno vyjde, jak si přejete, ať zpříjemňujete pobyt pacientů, lékařů a rodinných příslušníků v těch těžkých chvílích, které mají. Děkuji ti moc, že jsi přišla. Děkuji za pozvání, za přání. S vámi se, milí diváci, také loučím a budu se těšit příště s věřím dalším zajímavým hostem. Mějte se hezky, nashledanou.